máme před sebou zprávy z radnice a začínáme vašimi dotazy na starostu. Jeden z diváků napsal, cituji, opět jsem začal dojíždět na kole do průmyslové zóny v Kopřivnici a zjistil jsem, že dlažba cyklostezky na ulici Pánské je stále v katastrofálním stavu. Podnikne město nějaké kroky, aby tato nedávno postavená cyklostezka byla v pořádku? Podle mě je potřeba tuto nekvalitní dlažbu ze dvou materiálu komplet vyměnit a použít dlažební kostky, ze kterých je vystavěna cyklostezka, která vede například centrem města. Plně se shoduji s žadatelem nebo s tím, který se táže, protože ač to není vidět, ale soustavně se vlastně podnikají kroky k tomu, aby došlo k nápravě na této cyklostezce. My už více než rok organizujeme reklamační řízení, v rámci kterého probíhalo dokazování, zda ty kostky jsou skutečně nekvalitní a nesplňují příslušné normy. V prvním kole to dopadlo nerozhodně, v současné době se chystá další kolo. V současné době se také jedná s dodavateli, aby sami přispěli k odstranění. Město už v dřívější době také některé kostky vyměnilo, ale to řešení, které není levné, záleží především na tom, aby náš dodavatel se chopil celé záležitosti a vlastně předláždil celý ten souvislý úsek. Určitě nepolevíme, já věřím, že bude vlastně ten povrch nový, ale bohužel ten čas nejsme schopni ovlivnit vzhledem ke složitosti toho administrativního řízení. A cituji dotaz dalšího diváka. Zejména po zateplení domů lidé odstraňují a ničí uliční čísla domů. Není to škoda? Kopřivnice je druhé největší město okresu a orientace u vysokých čtyřmístných čísel domů už je značně komplikované. Kdy přejde město na uliční číslování domů? Tak tazatel se zřejmě ptá na systém orientačních čísel domů, který dneska funguje v Kopřivnici, ale není povinný. Povinný je systém čísel popisných, což vyplývá i z platné legislativy. V žádném případě nelze ale tato čísla ničit, případně likvidovat, za to hrozí pokuta až 10 000 korun českých jednorázově. Orientační čísla se používají tam, kde je souvislá zástavba právě k té lepší orientaci. Tam, kde dochází k zástavbách v proulkách, tak už na ní nelze navázat, to by muselo dojít k celkovému přečíslování, což je drahé a k tomu se zatím naše zastupitelstvo nerozhodlo. Čili v současné době platí povinnost mít čísla popisná na fasádách a jejich likvidace a odstraňování je pod pokutou. Jak by mělo v budoucnu vypadat naše město a co by se mělo v Kopřivnici především řešit? To bude tématem tradičního fóra zdravého města. Více o akci prozradí Lucie Petříčková. Fórum zdravého města s názvem S vámi ovšem se bude konat již po šesté, a to ve středu 2. dubna od 17 hodin v Kulturním domě Kopřivnice. Na tomto každoročně pořádaném setkání občanů s představiteli města a pracovníky radnice bychom měli společně sestavit žebříček takzvaných 10P, tedy 10 největších příležitostí pro další rozvoj Kopřivnice. Zváni jsou všichni občané, zástupci zájmových a neziskových organizací, podnikatelé a další kopřivničané, kteří mají jakýkoliv podnět, nápad či připomínku. Na fóru budou moci diskutovat v podstatě o všech oblastech života ve městě, a to u několika tematických stolů, kde budou spolu s ostatními účastníky navrhovat právě ony příležitosti pro budoucí rozvoj. Na konci setkání proběhne hlasování všech účastníků o tom, kterých 10 příležitostí je těch nejdůležitějších, tedy o takzvaných 10P, na kterých by měla radnice pracovat. Kromě největších příležitostí města budou moci účastníci setkání navrhnout a poté hlasováním vybírat také dvě aktivity, jimž budou přímo na fóru přiděleny šeky v hodnotě 10 000 korun a 5 000 korun. Šanci získat jeden z těchto šeků bude mít vlastně každý, kdo na fóru navrhne nějakou aktivitu, která by zpříjemnila život zdejších obyvatel nebo určité cílové skupiny, a o smysluplnosti svého návrhu se mu podaří přesvědčit také ostatní účastníky. V minulosti byly tyto šeky z fóra použity například na výstavbu pergoly denního stacionáře Kopretina, na dovybavení center Racek a Klokan, na nakoupení mantinelů pro místní florbalisty nebo na podporu činnosti občanského sdružení Mandlové oči či sociálního podniku, který provozuje cukrárnu Harlekin. Během akce bude připraveno také drobné občerstvení, ochutnávka fairtradeových produktů, prezentace cukrárny Harlekin a losování o pěkné ceny.
Všechny, kdo se na fórum chystají, bych ráda požádala, aby nám také přinesli vršky od prdlahví a pomohli nám tak přispět na léčbu 6letého Tomáška. Ještě jednou tedy všechny diváky srdečně zvu na středu 2. dubna do Kulturního domu Kopřivnice. Ještě jednou se vracíme za starostou, který nyní okomentuje vybrané body z 96. jednání Rady města, které se konalo v úterý 18. března. Rada města na svém posledním jednání zřídila komisi pro architekturu a urbanismus, kdy reagovala na dosavadní výstupy z přípravy aktualizace strategického plánu a využila nadšení a chuti do práce mladých architektů kopřivnických, kteří se chtějí podílet na zlepšení estetického vzhledu města a přitažlivosti veřejného prostoru. Hned v dalším bodě se rada seznámila s ideovým návrhem na úpravy nebo estetizaci objektů okružních křižovatek v Kopřivnici a při vstupech do Kopřivnice. V dalším bloku byli přizváni zástupci policie České republiky a městské policie a byla projednána zpráva o činnosti městské policie a zpráva o činnosti obvodního oddělení policie České republiky v Kopřivnici za rok 2013, kdy jsme na jedné straně konstatovali, že dochází k pokroku v objasňování některých činů a v jejich vyšetřování. Na druhé straně, a můžeme si domýšlet, zda to není náhodou následek amnestie, došlo k výraznému nárůstu trestné činnosti a také k nárůstu majetkové kriminality. Odsouhlasili jsme současně odeslání dopisu na ředitele policie České republiky Moravskoslezského kraje s výzvou, aby i personálně byla tato situace řešena vzhledem k naléhavosti. V dalších bodech v oblasti životního prostředí jsme se zabývali vyhodnocením systému nakládání s komunálními odpady a výhledem do budoucna, dalším zintenzivněním třídění odpadů a dalšími opatřeními pro letošní rok, kdy bude i biologický odpad ve zvýšeném rozsahu sbírán, a také vyhodnocením hospodaření v městských lesích za rok 2013 a situaci, která nastala po vykácení části lesního porostu na Bílé hoře. V dalších bodech se rada zabývala vyhodnocením činnosti svých příspěvkových organizací. Jednak to bylo Středisko sociálních služeb Kopřivnice spolu s monitorovací zprávou o plánování sociálních služeb a výhledem jejich dalšího rozvoje. Dále to byla výroční zpráva zprávy sportovišť za rok 2013 i s ekonomickým vyhodnocením, které dopadlo dobře za loňský rok, a také zpráva o prvním roce, kompletním roce činnosti Kulturního domu Kopřivnice příspěvkové organizace. Současně s plánem Kulturního domu na rok 2014. V oblasti školství byla rada informována o prázdninovém provozu mateřských škol, který je zajištěn tak, aby v jakémkoliv termínu mohli rodiče požádat i v případě zavření své školky o umístění dítěte v náhradním školském předškolním zařízení. Dále proběhla informace o místu, termínu a době podání žádostí o přijetí dětí do mateřských škol pro nastávající školní rok. Bude to v jeden den, a to 8. dubna. Dá se předpokládat, že tak jako v loňském roce i v letošním roce budou moci být přijaty všechny děti, které do konce školního roku docílí, dovrší 3 let věku. V další části Rada města schválila výběr projektu v rámci druhé výzvy pro integrovaný plán rozvoje města Kopřivnice Jih, kdy nás čeká ještě revitalizace veřejného prostranství, prostranství v prostoru fojství starého hřbitova, úpravy chodníků, náhrada některých pevných ploch za zeleň a podobně v rozsahu zhruba 12 milionů korun. Dále bylo odsouhlašeno zahájení velké investiční akce Kopřivnice chodník Mniší,
první etapa a přijetí dotace v roce 2014 z Fondu dopravní infrastruktury na tuto akci, kde jenom první etapa bude stát 16,5 milionu korun. Dále rada odsouhlasila podání žádosti na energetická opatření, zateplení u dvou budov mateřských škol, a to je na ulici Česká a Pionýrská. V dalším rada jmenovala cyklokoordinátora, který bude takovým hybatelem při přípravě nové cyklostrategie města Kopřivnice. To souvisí se vstupem do Asociace měst pro cyklodopravu. Konečně byla rada také informována o provozu veřejných toalet na území města Kopřivnice, které už máme v počtu 3. Ukazuje se, že v nevelkých částkách v celkovém součtu tato služba je poskytována ke spokojenosti a že už se docela rozběhla i v těch nových zařízeních, které máme v parku Edvarda Beneše a poblíž základní školy na ulici Alšova. Rada dále odsouhlasila zadávací podmínky pro stavební úpravy a přístavbu krytého bazénu s tím, že se okamžitě rozeběhne výběrové řízení a chceme v letních měsících tyto úpravy provést. A také odsouhlasila plán letní údržby na majetku města Kopřivnice v roce 2014. A co vás čeká v dalších částech magazínu? V kultuře zavítáme na semifinále Coprstar, pohádkový maškarní bál a přidáme tipy na volný čas. Ve sportu se podíváme za judisty do Závěšic a na úspěchy Kopřivničana Radka Rýpara. Doplním aktuální výsledky házené, hokeje, florbalu a dalších sportů a na závěr ve studiu přivítám primáře následné lůžkové péče z kopřivnické polikliniky Zbyňka Grešáka. Všechna témata již za pár minut.